Kudy pro dva luky! Nechte, nenechte střílet! Jezdi pro dva! Pojď! Pojď, poper se, pojď! Přikrej si balón! Přikrej si balón, přikrej si balón, nabízíš ho! Dekři! Jezdi pro to! OK! A běhaj rychle! Dobře! A to vede! Pohoda! Pohodně! Ne, ono! Pohoda! Pohodě, to nevadí, to jsou na úplně. Zvedni to! Proč si to dáváš do džolíku, pro boha? Dej si to normálně, nedávej si to do džolíku! Vypál vrchem! Tome, když kopeš rok, nedávej si to do dělíků. Udělej si kopeček a postav si to na to. Tak si tam udělej novinku, takhle. Takhle a udíš si a máš... Jakej rok? Byla teď, jo? Ty se ani nevšim teda. A nikdo nic neviděl, teda, že by to někdo tečoval. Tak to nedávej, Tomáši, ale to z toho dopředu. A jak tyhle ty nahrávky do toho, to je nejhorší. Pojď! Bušo, přihrávej našim hráčům, ne soupeři! Dobře, Míšo! Míšo je druhý gólman, bej. Před gólman. Ale dobrý, to je ono, přihrávejte si, to je ono, nehoňte se. Ruka. Thank you.